Musíme tam nechat, musíme jít pre ňu. Áno, a ona môžeme pre veci. Ale Diamond je prednější. Áno, je prednější, ale bez tých vecí sme úplne stratené. Ale že úplne. Utekáme rýchlo pre věci a pak půjdeme rychle sem a budeme doufat, že se nás kurva nás nezmení. No a to je všetko. Bylo to Fact of Oath. Dobre. Fakt ty se Diamondina strašně a stráž Diamond, ale aj Tylee, aj Lucky. Dobre, a ako mám sa sadím, keď sa objaví Siren Head? Nejako. To je prostě jedno, len aby to nikdo neviděl. Vůbec nikdo. Áno? Dobre. No, tak se ptej. Si tým rozhodnutím 100% jistá? Upřímně ne. Ještě se poradím ze Sue a uvidím, co mi poví. Tak jo. Já půjdu za Foxy. Of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? Look me in my eyes, tell me everything's not fine. All the people ain't happy, and the river has run dry. You thought you could go free, but that system is done for. If you listen real closely, there's a knock at your front door. You'll never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the Co jsem to robila? Tak jo, jsem v kludě. Tak jo, musím se hodně rychle vrátit, aby ta cesta nezmysla, takže tady. Jsem si dát pozor, je to hodně strmé. My jsme ju doteraz nenašli. Lucky! Já nevím, Tylee, já fakt nevím. Co když už je nás ztratěná, už ji nikdy neuvidíme? To nehovor. Ne, najdeme se. Určitě se někde najdeme prostě tak. Já nevím, máme tu šál, tak ji prostě nějak roztrháme na kusy a budeme dělat to, co je v té knížce. Dojdeme na nějaké místo, které se nám bude páčit a počkáme tam. Nevím, den, dva a budeme doufat, že dojde. To je hodně velká sázka na slepo. A máš nějaký lepší plán? Ne, ani nic nenapadá. Zkusím pozřet do batohu a když tam bude papír a pero, tak napíšeme nějaký odkaz a ten odkaz vždycky necháme u toho šálu. No, dobré, tak jo. Bože, to bylo ráno. Ne, je to moc vysoko, můžem to vylézt. Tak já fajn do to zkusit vylézt. Jo, posledný kus šálu. Tak ho to někde ukryj a urobíme tu tábor. Tak jo. Diamond, bože, buď v pohodě. A si to mi napadá to takto postavit. Jo, a navíc
to môže pomôcť ďalším pečupákom, co sa stratia a keď nejakým spôsobom toto miesto nájdú, tak budú tak bezpečí. Pozri, tady je úkryt a tady je taková místnosť, místnosť prostě chápu taký priestor, kde sa dá taboriť. Jo, chápem. Bože, furt na to myslím. Co se prostě tak muselo posrat, co? Já to taky nechápu. Prostě jakoby jí z ničeho nic prostě prepo, alebo já nevím. A potom prostě se chcela zabít, alebo já fakt nevím. Pak se na to musíme zeptat. Jo, jestli budeme vůbec moct. Tylee, to nehovor. Já prostě verím, že naživu a že nás najde. Já v to prostě verím. Tak taky v to ver. Když myslíš, tak budeme založit ten oheň. Co myslíš? Ano, je to dobrý nápad a je to fajn, ale je moc skoro. Moc skoro. Ano, ale už díl prostě čekat nemůžeme. A Jax za to prostě může, on to prostě urychlil. Jo, já vím. Hele, bude ta rada. Ohledom toho. Já na tebe, jak se rozhodneš. Ale když se rozhodneš ano, tak budu stát za tebou. Aha, moc dobře to víš. Jo, ďakujem, Su. Nemáš za co. Dobrý den, Su. Ahoj, Foxy. Dobré, tak já už půjdu. Ahoj, Koro. Ahoj, Su. Nějaké nové zprávy? Jo, ty holky jsou fakt chytré. No, Diamond je pomlácená a raněná, protože spadla celkom z výšky, ale naštěstí je v pohodě, len je trochu pomlácená. A pokud všechno půjde tak, jak má, tak do večera, možno tak zajtra ráno by se mala s holkama stretnout. Nechali totiž tu cestičku, chápeš? Jo, vím, co myslíš. Tak budeme doufat, že to vyjde a že se stretnou skůrej. Proč? Je to nějaký problém? Ano, ale ten není momentálně teda z vaše záležitost. Dobrá, tak já je půjdu znova hlídat. Jo, já taky. Proč to musí být tak těžký? Víš spát? Ne. Ty jo? Ne. Už tady dávno měla být. Staré veríš, že prostě žije, lebo já v to začínám pochybovat. Aj u mě se tak pochybovali. Ano, ale teba odvedou do té chaty. Ju jsme prostě ztratili. Prostě v chaose. Prostě botla se nehned a potom ta další možnost, protože se tam všechno třeba objavilo. Co když se prostě právě o to, že do jí zežere, chápeš? A prostě Tylee, uklidni se na to, ani nemysli. Prostě nemysli na to, jo? Taky mě to velké napadlo a napadá dalších 1000 verzí, co se mohlo stát alebo nemohlo stát, co jsme mali urobit jináč, proč se to stalo, jak se to stalo, nač se to stalo. Ale co se stalo, stalo se prostě, teď už to nic neuděláme, chápeš? Ale jo, chápu. Musíme vědět to, že jsme urobili maximum pro to, aby jsme ji nějak našli. A teď se prostě půjdeme, pokusíme nějakým způsobem zaspat a ráno se vrátíme po té cestě. A možná jdeme někde. Tak jo. Už nemůžu.
No tak, nezdávej to Diamond, to dáš. Zvládneš to, není to. Kurva. Kámo, kurva zmitala. Lucky, vstávaj, hej, Lucky, vstávaj. Bože, dítě, bože, jau, mě tak byla záda, hlava, celé tělo. Jo, nemě, ale vybírat zde moc nemůžeme. Diamond! Počkej, co? Diamond!